Čau lidi, tady vás zdraví Dandus, teď tady budu natáčet tag. Mám tady sebou tady takhle tablet a budu vám natáčet tag prostě no. Tak první člověk se mi tady ptá, co bys byl radši, bezdomovec nebo milionář? Asi milionář, na to se ptáte. Tak další otázka. Jedl bys radši k večeři bohatou večeři anebo švédskou? Švédský stůl. No přece. Švédský. Bohatý stůl. Ne, švédský. Bohatý stůl. Čím bys pro Boha chtěl být? Stát se kominíkem? A nebo radši koukat, až by zaschlak? No to jo. Radši být komíníkem, než abych takhle zíral na lák, jak schne. No tak dál. Byl bys taxikářem, anebo nájemný vrah? To se mně snad zdá? Přece taxikářem. Vybral by si z holku nebo počítač? Počítač. Lepší hraju. Potřebuji natáčení, ne? Holka mě prd, tam kamarovat nebude. Mobil se by klepal k ničemu. A já bych chci být stejně svobodný, tak co? 2 lidi ještě. Počkej, teď jsem z toho odjela. Chtěl bys mít velký pokoj nebo fialový pokoj? Teďka nevím, jestli by ten velký pokoj byl by fialový nebo... Fialový pokoj, super, dobrý. Já ho nemám, já ho mám zelený a trochu bílej. Jako vždy vidíte, no. Není to moc extra dobrý, ale já se to tady. Mám taky airsoftku. Tamhle je. Tamhle je na stole airsoftka. Nebudu s ní střílet, možná někdy jo, ale to se uvidí. Poslední otázka. Máš rád zeleninu nebo ovoce? Přece ovoce. Jseš lesba nebo gay? Na co se ptá? První otázka za A. Za A. Ne za B, to poslední, ale za A. Lesba. A tady si je víc otázek, já neumím počítat. Počkej ještě. Používáš make-up nebo nic? Make-up nepoužívám, ale nic. Co bych nepoužíval? Víte, já nechodím na haty. To bych radši používal make-up, ale používám nic na to obličej. Myslela si na obličej, to neřeším. Máš nějakou holku nebo ne? Ne, nemám. No, tak to je poslední otázka. Já se s vámi loučím. Čau. A nebo ještě ne. Jo, vlastně čau.